Vítejte u páté části. Už je to 12. den, co Tyfer započal svoji cestu po Kaldrádii. A my jdeme pokračovat v jeho cestách a snažení. Ohle, tady bude nějaká větší bitka, jo, ale mi problém, že my mu moc nepomůžeme proti králi. Jako já bych vám rád pomohl, Joši, ale tady opravdu jako... Že bych to mohl udělat nějak, hodně se říct nedá. A ty děláš co? Ty tako tady čekáš, odpočíváš, jako nebo... Čo robíš? Jo, on doprovází, a kde? Má to jaký picknick, ne? Kde budu stát, protože tady žádný fight není, už jsem se těšil, že bude pořádná bitka. Jajek. Koupíme nějaký, tak nekoupíme v jajeku nic, no. Potřebujeme vlastně sehnat ten armor, že jo, hoši? Nebo lidi, nevím, kdo všechno kouká. Tak abych náhodou někoho neurazil. Takže, hoši a dívky, kluci a děvčata. Kluci a děvčata, pěstujte koťata. Země je zkažená. A jídla v pytliku. Oh. I will drink from your skull. Vážně? Jak si přeješ? Vyhovím tvé žádosti, nerde. Pojďte, trošku popěrdolíme. Chceme je obklíčit, je jich jenom 16, když je obklíčíme, tak je dostaneme. Pojď, mistr Naháč! Hvězdný války, au! Tak ty teda umíš střílet, to musím uznat. Kašlu na obklíčení, zapte ty pardon, nechci být bulgárí. Zapte ty zlobivý hochy! Jožiš, teď mě malé musek ucho. Já to takhle... Au. Bez toho brnění to je opravdu nějaký těžší. Musím říct, že je to reálnější, teď se mě sejmou, tak jdu, au. Aha. Kurňa, ty jsi nějaký dobrý, tebe musím sejmout, protože... Kde jsou moji? Třeba vaši podporu, jo, ty máš... Pani, ty jsi pešák. Máš piercing pěkný. Škoda, že nejde vzít armory během... bitvy, protože to bych si hned oblík na sebe. Pojď sem. Stlučte, Kopelix! Hele, tamhle se ještě mydlej. Musíme toho sprchovat. Jo, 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 jo. Já si půjdu vytáhnout piercing. Oh, to je upgrade, to je upgrade. Oh, yes. To jsme přesně chtěli. Tak, tohle poberu, něco mám, hele, longbow. Od bratří, nevadí, bere se. Aha, má lepší ten. Někdo z teda máš. Nevadí, vezmeme si ještě jedné, jsme měli. No. Teď už se bude válčit jedna báseň. Tak, potřebujeme se vrátit zpátky do svády, nabrat zase nějaký jednotky, protože spousta zná. Spousta z těch, co jsme měli, tak padla buď to při obětování, nebo... Při nějakém takovém tom našem řádění. Ta těžká jízda už je potřeba. No, nechce se mi najímat kavalérie, to šoldnéřská, protože ta je drahá jak... Ta je drahá jak Microsoft Windows.
jo, bych měl možná... Jo, sakra, má nějak víc toho. What the... Tak to ani náhodou, hoši. Aspoň neměl tolik jízdy, ale... Tak nic, tak to nestíhneme se sformovat. Cink! Cilink! Jo, nikoho jsme zabili dokonce! Cože? Ty mrcho. Ty musíš sednout jako první. Podně bych aspoň dělal nějaký damage, ale... Sem. Tady máš! Sayonara, ty... Tak nic. Ale aspoň nemáš koně. Tady máš pícho. Ježiš, ty lučišníku. Hej, ne, to ne! Ježiši Kriste! Ježišku, na křiž, je. Tohle bude druhý soubor, než oni to vystřílej všecko. Ale probably we got a chance. Sakra, oni mají oštěpy. Tak na ty si musím dávat sakra bacha. Se zorientovat bych zase nejel někde do kraje. To, ale ten mě teda míří docela dost, jako. Ten mě chce. Já na mě si dávat pozor, jestli najdu do stravu, tak mě někdo zapěrdolí. Tak tady máš. A máš to. Tak tebe jsme, to už má asi jenom 30, to je pozitivní. Ježiš, ježiš! Tak se ani pořádně nerozjedu na tom koni. Tyjo, hej, to ne. Co potřeba bych někde se načtít. No, jestli ho sebereš z koně, nesebereš, co? A máš to. Doufám, že to všechno vystřílíte. Já jsem si podívat, kolik nám zbývá času, abych se do toho nesebral nějak moc, už moc ne. Za chvíli budeme končit, takže to rozdělíme na víc částí, budeme pokračovat tam, kde jsme skončili. Takže teď budu natáčet zase další pár, což vůbec nevadí, protože stejně jich dneska natáčím víc, asi určitě někdo. Vlastně si to nikdo nevšimnul, no. To nevadí. Tak 3 minutky máme, tak tady budu trošku akrobatit. Už asi jenom 26, to je pozitivní. ...87 damage delivered to horse.
Ježiš, oni jsou jaký přesně. Jo, ty vágerští lučišníci sice nejsou tak dobrý jako ty nordský, ale přesnost mají zatraceně dobrou. Tak, tady to upnem. Uvidíme se u dalšího partu, kde dokončíme tento